Jo, už si viděla ty senzační samolepky. Ukáž. Jo, to jsou ty zelený, to je na letošní reggae v Týnci. Ty zelený, no, ty jsou úplně parádní. Rytmus Music Garden, reggae festival. No, pěkný moc. 27. července 2013. A je tam napsaný, kdo to hraje? Není to tam napsaný. Je tam napsaný, že to pořádá rightnews.cz. Asi člověk najde, že jo? Asi to tam najde, ale kdyby tě zajímalo, co tam hraje, tak já ti to můžu povědět. Tak povídej. Tak bude tam Manek s moci ze Zimbabwe. To je úžasný. A budou mu hrát Dub Artillery? Budou mu hrát Dub Artillery, hrozně hodná kapela z Prahy. A bude tam ještě nějaký jiný černý zpěvák? Bude tam ještě MC Jacoko. Jo, toho znám. Toho zná každý, ale i tak je to fajn. Ten je zase z Nigerie, to jsem třeba vůbec nevěděl. Ten tam bude s Confessionama. Ten tam je s Confessionama a pak tam bude další zahraniční host. Jo, zahraniční host, to je někdo ze Slovenska. Ne? Ze Slovenska, přesně tak. Zahraniční host, to je ze Slovenska. No jasně, letos už máme hold, prostě to Slovensko jako zahraniční. No a pak tam bude jediná česká kapela. A to bylo, ještě si zapomněla říct, že to je Abrakadabra. To jsem zapomněla říct, ale teď ta česká kapela. A to je? Exhibit. Jo, správně. Jo. A někdy si říkají China X. Někdy si říkají China X. Nicméně teda bude tam ještě pan Fialka, Sevak operátor, takže Reggae Teenage 27. července 2013. Můžu tě milovat a můžu tě mít rád, ale je toho ještě to, co můžu udělat. Já můžu tě a můžu přijít na festival. Yes, I.